Nebo se tam se takhle, znáte Meta Framework, někdo tady? Kdo zná Meta Framework, ať zvedne ruku? A kdo používá Meta Framework z vás? To je úplně neuvěřitelné, je to vždycky jako... Jo, dneska mám takový pěkný, dneska jsem udělal takový pěkný den, dneska nedávám gravidu. A on to člověk fakt tak jako nevnímá, protože já mám pocit, že prostě člověk to programuje částečně pro sebe a tak ještě pro 4 lidi, kteří se nejhlasitěji tam objevují. A potom tomu byli jsme na křišťálové lupě a teďka tam vyhrávali ty různý projekty a vedle mě seděl Josef Šlerka a já jsem vždycky říkal, tohle běží na nete. A pak jsem s ním přestal, protože jsem si říkal, že vypadám jak blbec, jo, že se chlubím, ale ono to nebylo jako, že bych se chlubil, ale prostě mě to dělalo radost. Jsem, jako člověk se tak uvědomí, že se to skutečně používá, že to je super. A já tady nebudu vám vykládat nějaký sáhodlouhý historie o frameworku, až se dostaneme k těm přednáškám, které vám ho ukážou. Takže jenom zmíním, že vlastně framework začal historicky v roku 2004, což je, když se takhle uvědomím, jako fakt dlouho. Dokud bylo 2000, než tam byla ta desítka, tak jsem si říkal, to začalo nedávno, teďka už jsem si říkal, to je 8 let, jo. 8 let, jako takhle, takhle vypadá 8letý dítě. Jo. Kdybych při těma 8 lety započal místo frameworku tady malýho Tomio Okamuru, tak jsem on právě pochází z nudných poměrů, takže on tehdy si telefonoval s Bramborou a dneska má názor na všechno. A mimochodem Arthur Dent je ještě jako nad Tomio Okamurou, protože Tomio Okamura má názor na všechno a Arthur Dent má názor na Tomio Okamuru. Asi nejdůležitějším bodem bylo uveřejnění v lednu, bylo to přesně bylo to v lednu, jako teďka nějak 20. něco tak ledna, kdy se to stalo vlastně open source. První to začala používat společnost Internet Info, postavila na tom weby, z čehož jsem měl jako docela hrůzu, protože prostě si něco vybíjíte pro sebe a pak zjistíte, že to někdo používá a najednou prostě nemůžete jako přijít a třeba přejmenovat si půlku tříd a tak. A musíte začít pracovat na nějaký kompatibility a tak dále. No a od té doby se to jakoby zásadním způsobem ten framework, do té doby jsem si myslel, jak už je to téměř hotové. A dá se říct, že tehdy to byl vlastně takový start, takový vývoj. Ta verze 2 přichází taky shodou okolností na den přesně o rok později, než jsem čekal. A to roční zpoždění jako bylo dáno především tím, že já jsem chtěl ten framework pustit ven, až budu s ním úplně spokojený. A pak jsem přišel na to, že vlastně to není, že bych chtěl být spokojený. Já chci pustit ven, až bude hotový. A bylo poměrně těžké si uvědomit, že vlastně já nechci, že to je blbost, jo? Že prostě stačí být spokojený, ne aby bylo hotový, protože hotový nikdy nebude a spokojený taky nikdy nebude. Tak jsem si prostě dal jasný cíl, co tam bude a co tam nebude, reálný cíl. A framework je venku, takže člověk si musí uvědomit, že po verzi 2 bude následovat nějaká verze 2.0.1 a tak dále a nemusí na to extrémně dlouho čekat. Mimochodem to byl vlastně důvod, proč ten framework tak dlouho nebyl open source, protože tady jsem se spál na tom stejném, že jsem chtěl ho uveřejnit, až bude hotový, až bude super. A vlastně bylo velkou výhodou, že tehdy mě ukecal Vašek Stoupa, abych šel ho prezentovat na tehdy se jmenovalo PHP Frameworky konference, takový předchůdce WebExpa. A on se mě na to zeptal s dostatečným předstihem, to znamená, akce měla být třeba za několik měsíců, jak něco s dostatečným předstihem, tak na to kývnete. Jak je to díl než za měsíc, tak víte, že do té doby to doprogramujete 4x. Tak jsem na to kývl, pak si pamatuju, jak jsem tu noc předtím nespál a dopastlovával jsem to tam. Pak jsem úplně nevyspalý, úplně dojel na tu prezentaci, to byla první přednáška, na tom strašný strach. A nacpal jsem na sebe tabulku čokoládě vůbec, jako třeba v půlce neusnul nebo něco takového. A
v tu chvíli prostě si nepamatuju nic z té hodinové přednášky, si nepamatuju vůbec nic. Jediné, co si pamatuju, tak vždycky jsem se podíval na Vaška a Vašek, on má takový jako uklidňující obličej, jo? Tak to bylo, já si mám taková Vaška, to mě drželo jako při životě. No a tehdy jsem slibil datum, kdy to vyjde a poprvé jsem nedodržel datum a vyšlo to potom o něco musí. A jako zpětně ten rok, který jsem říkal, že to přišlo ten rok později, tak já jsem strašně rád, že se to stalo. Jo. Jednak z důvodů věcí, které se mnete objevily, a vlastně já jsem chtěl udělat nějakou administraci a věděl jsem, že budu potřebovat databázovou vrstvu a byl jsem rozhodnut tam začlenit doktrínu. A ten rok mě pomohl k tomu tam tu doktrínu nedat. A jsem strašně rád, že jsem tam nedával, protože to je prostě trošku jiný nástroj, ten nástroj, který si člověk musí zvolit, když ví, že chce doktrínu, a ne jako výchozí systém. A jsem strašně rád, že tam je integrovaný NotRM od Jakuba Vrány, což je na určitý typ operací prostě geniální nástroj. Potom, abych dal jiný příklad, tak jsem strašně rád, že jsem tam nedal tu hash navigaci, já nevím, jestli jste viděli prezentaci, když jsem to ukazoval na WebExpo, tak to byla jako taková ta třešnička na dortu, ta Ajax s pomocí hashe, jednoduše udělaný. A prostě ten rok byl k tomu, abych úplně z toho vystřízlivěl a uvědomil si, že to je naprostý nesmysl. A jestli znáte Twitter, používáte Twitter, tak určitě víte, jak on se chová debilně, že skopírujete si třeba URL na nějaký tweet, hodíte ho do browseru, on prvně načte vaši stránku, pak se JavaScript podívá, co je vlastně v té adrese a jde teprve načítat tu druhou stránku, chová se to strašně. Podle mě toho Twitter musí hrozně litovat, že to udělal. A já jsem rád, že jsem vlastně na Twitteru viděl, jaká je to kravina a že se to tam nedostalo. Takže jsou věci, které se tam díky tomu dostaly a zmínili, to jsou věci, které se tam díky tomu nedostaly. Já bych tady zmínil jsem teda to database, pak je tu ještě jedna věc. To je situace, kdy vám začnou věci zapadat trošku dohromady. Jak se stalo, že jsem neto objevila syntaxi, která se jmenuje Neo. A já jsem vůbec neviděl proč, protože to je YAML. Prostě to byl YAML, jo. A když se mě lidi ptali, proč je tam Neo, proč nepoužívám YAML, tak ten, já jsem neviděl proč, tak jsem si říkal, že prostě z toho udělám, že to vyhodím pryč a dám tam YAML. A bude tam prostě standardní forma. A potom tamhle nějaká implementace dependency injection a sešel jsem se tehdy s Vaškem Purchartem, co dělá v Mediu, a povykládali jsme si o nějakých zkušenostech, co oni mají s používání dependency injection. A to bylo pro mě úplně jako zásadní, on mě prostě otevřel oči, protože mě by to trvalo půl roku, než bych si tu zkušenost získal a přišel bych na to, co oni už věděli. A on mě vlastně urychlil půl roku a já jsem to celý předělal. A v tu chvíli jsem vlastně pochopil, jak ten Neon je úplně úžasný na tu konfiguraci tady toho DIčka a s YAMLem bych to by nešlo udělat, jo. Takže vlastně to použití toho Neonu umožnilo něco, co je tam teďka vnete úplně nové a co to posouvá na další level. A to byl ten okamžik, kdy vám vlastně věci něčeho zapadá dohromady a řeknete si, jo, super, tak teď to dává smysl, teď je to fajn. Tudíž vychází teďka Nete 2, což je verze, se kterou jsem skutečně spokojen. A vychází Nete 2 s tím, že už má dokumentaci konečně po dlouhé době, a která samozřejmě není hotová, jako nikdy nebude hotová. Dokumentace je neustále ve vývoji, ale prostě už teď v tuto chvíli je to dokumentace, z které se dá skutečně framework naučit. Takže si myslím, že teď je ta fajn chvíle prostě vypustit verzi 2. Já nevím, uděláme tady nějaký takový ten commit, jako release, nebo to necháme ještě tak týden v RCčku. Kdo je pro RCčko? Rozumnější jsem pro RCčko. Kdo by udělal ten commit? Horké hlavy jsou pro commit. Já jsem počítal s oběma variantama. Tady mám připravený... kde to je? Tohle. Jo, takže je to takový ten... Je to tady tahleta změna. A ten commit by v podstatě měl, jak by se to jmenovalo, released 2.0. Jo.
ty jo, po kolika letech, to nevím, já už ani nevím, jak se to píše, tady ty lety. A teď jestli kliknou na to OK nebo ne? Jo. Já bych to ještě nechal chvilku. Hele, je to na vás, já to mačkám a je to na vás. Takže jsme udělali tady ten slavnostní komit. No a co? Začínal jsem tím, že NETEM vzniklo v roce 2004. Máme 12. Když si dobře počítám, tak je to verze 2. Tak to máme jednou za 4 roky, jedno číslo verze. Ne, teďka bych to chtěl udělat úplně jiným způsobem, prostě uvádět ty verze rychleji, ale ne zběsile. To znamená, ne jako Firefox, abych... Kolik je Firefox teďka? Myslím 2000 nebo něco takového. A to vždycky žasnu, když to ani nebudu vykládat, to tom, co si myslím. Každopádně, já jsem začal teďka radši používat ty kulatá čísla, protože jsem zjistil, že si už nepamatuju, jak je tam desetina tečka dál. Takže, co vlastně by mělo být v tom dalším frameworku? Já si myslím, že teď je nejvyšší čas přidělat kompletně formuláře, protože formuláře vznikly v době, kdy nebylo HTML 5. Jo, podobně jako třeba autorizace nebo autentizace, o které tady budu mluvit Honza Marek, tak vznikla v době, kdy jediný způsob, jak se přihlašovat na web, bylo, že jste zadali jméno a heslo. Dneska je naprosto standardní se přihlašovat přes jiné způsoby. No a ty formuláře jsou prostě poplatné tomu, že vznikly v době, kdy nebylo HTML 5. HTML 5 samozřejmě tady stále je takové, jako hlavně to formulářové, to je jako dost těžká tragédie, takže není vložení kam spěchat. Ale viděl bych to právě, chtěl bych se zaměřit hodně na podporu formulářů a Ajaxu, protože vnímám dneska ten framework, že to je dílčí části věc backendu a dílčí části věc frontendu. Takže už není možné dělat framework, který vám běží jenom na backendu a je potřeba to postupně přenášet na ten JavaScript, protože jednou stejně všichni na ten JavaScript přejdeme. Tak jo, tak kdybyste měli nějaký konvertor PHP, to JavaScript, tak nebo začali ho psát, tak budete jednou velice slavný. Tak jo, děkuju vám teda za pozornost.